Čus, já jsem zpátky s novým videem a jak poznáváte, samozřejmě jsme na začátku Dirtzilly a v dnešním videu budeme konečně jezdit tuhle lineu v kuse. Vím, že jsem to sliboval v tom vlastně posledním videu ze stavby, ale teďka už je ta linea úplně celá hotová, protože jsme tady na rozjezdu, tak začneme tohle video prvním celým lapem až dolů. Jsem tady samozřejmě s Alešem Hanzlem, takže dáme jeden vlak, potom se dole zastavíme, ukážu vám, jak jsme vlastně dodělali ten spodek a pak dáme nějaký další ježdění. Takže jdem na to. Oh man, Jakob Vencel! Můžem? OK, tak konečně celý lapík, ne? Ty vole. Jdem na to. Pojď. Pěkně. Yeah. Tak co, jak jsi spokojený s naší prací? Ty vole, jako mega dobrý, no. Konečně nám to vytvrdlo, jezdíme to v kuse, nikde se nešlape, je to super. Bomba. Pustý. OK, já jsem vám minule samozřejmě sliboval, že vám ukážu ten závěr, na který nám tady ještě chybělo pár nějakých věcí. Teďka už to máme všechno doladěný. V podstatě bych řekl z 99%, protože samozřejmě člověk nemůže být nikdy spokojený. No a tady je vlastně už zafinišovaný dopad toho bone rollu, který jsem vlastně už minule skákal, a tamhle za mnou ještě vlastně výjezd z toho lesa, taková klopenka a na závěr taková boule, která ještě je možná to 1%, který musíme doladit, ale fakt to funguje suprově. A pojďme se podívat ještě na ten nosebong, protože to byla vlastně druhá překážka, kterou jsme minule nestihli dodělat, a to si myslím nakonec docela taky povedlo. Vlastně v tuhle chvíli doufám, že už většina z vás viděla to oficiální video, který jsme tady natočili. Už jsem dával i nějaké věci na Instagram, takže ta linea už byla vlastně ukázaná, jak jsme to jezdili, ale třeba tady ten nosebong, tak ten vlastně v těch videích ze stavby tady vůbec nebyl. Nakonec jsme to doladili takovýmhle způsobem. Je to takový oltář a musím říct, že to suprově funguje. Já už jsem tady dělal nosebongy, manuály, nějaký kombinace toho a funguje to fakt suprově, ale zároveň je to docela jednoduchý na to přeskočení, takže jsou tam nějaké možnosti volby, vlastně nemusíte se to využít, dá se to prostě se tomu v podstatě vyhnout, a z toho vlastně mám docela velkou radost, protože to funguje naprosto perfektně. Tak jo, hele, dost kecání, my samozřejmě máme strašnou radost z toho, že konečně po té celé dlouhé práci můžeme tu lineu jezdit, takže pojďme si dát další kolo a pojďme přidat nějaký triky. Jdem. Ale teďka na druhou jízdu dám kameru Alešovi a otočíme to pořadí v tom vláčku. Můžem? Můžem. OK. Jdem. Dobré. Jinak vidíte, že dneska tady jezdím na tom svým slope duru. Samozřejmě máme teďka novýho velkého freeridáka, ale tohle kolo je tady na to naprosto dokonalý. Není to kolo, pro který mám úplně normálně tolik využití, ale když na to přijde, tak tohle trať je na to naprosto dokonalá. Je to samozřejmě kolo, který má nějaký zdvih, ale je dostatečně lehký, takže se na něm suprově trikuje, dá se na něm skvěle skákat, takže na tuhle trať podle mě takovýhle slope duro nebo nějaký menší endurko je úplně ideální. Ale vlastně za to, co jsme to tady testovali, tak už jsme samozřejmě tady jezdili s nějakýma lidma a v podstatě už tu lineu jezdili lidi na kolech od dirťáka po sjezdový kolo a v podstatě na všem to funguje, což je naprosto neuvěřitelný. Takže pro mě tahle volba, ale jak říkám, ta linea funguje skoro na každém kole, takže pokud sem budete mít cestu, tak určitě to vyzkoušejte a rozhodně nezáleží na tom, na čem jezdíte. Já doufám, že jste sledovali ten můj edit odsaď a doufám, že se vám to líbilo, ale myslím si, že i teďka by bylo dobré ještě přidat nějaký triky, možná to budou nějaké opakovačky z toho, co bylo vlastně v tom editu, ale zatím jste neměli možnost to vidět takhle z mýho pohledu, takže pojďme dát ještě jednu jízdu a zkusit to trošku víc otrikovat. Tak jo, jedem. Tady tejblíka, yes. A Rixo třeba. Manuálek. A 3.6, pojďme. Ah, yes. No jo. Yes. Ale tohle se byla, myslím, docela dobrá jízda, flipnul se mi ten nejdelší skok, takovýho tailwhipa 3.6 a musím říct, že fakt je to skvělý, že s toho mám obrovskou radost a doufám, že vás to baví. OK, posunuli jsme se o týden později a teďka už jsme tady na otevíračce oficiální téhle liney. Z té akce jako takový já video dělat nebudu, chci si to hlavně užít po celé té práci, kterou jsme tady do toho dali. Je tady spousta jezdců, takže věřím, že určitě z toho vznikne spousta videí, jak na YouTube, na Instagramu, toho určitě bude spousta, takže sledujte to. Doufám, že některý z vás jsou tady taky s náma teďka a my jdeme jezdit, takže díky moc za sledování, doufám, že vás tohle video bavilo, doufám, že se vám líbila celá ta série, tohle je konec celého příběhu tady Dirtzilly, takže uvidíme se zase příště, mějte se pěkně, čus!